Tady na zemi děláme, bude souzeno, posuzováno samotným Bohem, Pánem Ježíšem Kristem. A tento velký den bude skvělý i pro ty, kteří vzývají jméno Pána Ježíše Krista, protože náš Pán se toho dne vrátí. A bude jasný, že všechno, co je v Bibli napsané, že to je pravda, bude to jasný i všem, kteří Bibli a Boží slovo celý život odmítají a opovrhují. A bude skvělý, protože konečně uvidíme Pána Ježíše tváří v tvář takovýho, jaké je. Ale ten Pánův den bude zároveň i hrozný pro některé lidi. A bude hrozný pro lidi, kteří opovrhovali celý život Pánem Ježíšem Kristem a žili si svůj život podle svých vlastních záměrů, podle svých vlastních přesvědčení, podle toho, jak sami uznali, že je to nejlepší pro ně. A obávám se, že mezi tyto lidi patříš i ty. Ale nemusí to tak zůstat. Ani u mě, ani tady u bratra to tak nezůstalo. I nám dal Bůh milost, aby jsme svůj život přehodnotili a začali se ve svém životě řídit tím, co říká Bůh a spolíhat se na toho, který ví všechno dokonale, má dokonalý znalosti a má s náma nejlepší záměry. A to je sám Bůh. Amen. A pro lidi, pro věřící, znovuzrozený křesťany, bude tento den veliký a skvělý. A tak se přidej na tuto stranu, přidej se mezi ovce Pána Ježíše Krista. On je dobrý pastýř. A nikdo nevytrhne jeho ovce z jeho ruky, ale nejdřív, aby toto o tobě platilo, se musíš stát tou ovcí Pána Ježíše Krista. A jak to říkal ten Petr taky, musíš se zachránit z tohoto zvráceného pokolení, uměřit Pánu Ježíši Kristu a učinit pokání. To je to, co po tobě chce Bůh. Nechce po tobě skutky, dobrý skutky. Nechce pro tebe ani, aby ze svých vlastních sil se stal dokonale bezhříšným. Chce po tobě to, aby zvěřil. Protože dokonale bezhříšnej už tady po zemi chodil a byl to Pán Ježíš Kristus a nikdo před ním ani po něm se ani nepřiblížil této dokonalosti a bezhříšnosti Pána Ježíše Krista. A ty, když v něho uvěříš, tak tato jeho dokonalost bude připočtena i tobě.